večer, děkuji, učivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, učivě. No, je jaro, i když ta teplota neodpovídá, ale to se dostaví, bude léto a už budou dovolený. Jsem si říkal, že vám dám dneska zdarma radu. My jsme byli vždycky populárně naučnej pořad, tak tu tradici chci udržet. Já jsem koukal na takový pořad v Německu, kde na dovolený byla německá rodina, otec se ženou a s dcerou. A když se potápěli a šnorchlovali, tak se objevil žralok, prej dlouhoploutví. Představuju si, že ten je ještě daleko horší než ten krátkoploutví. A samozřejmě začal kolem nich kroužit, ale ten otec, protože to byl Němec, tak byl připravený, Ordnung muss sein. A nastudoval si, jak se chovat, kdyby se objevil žralok. A tak prej udělal to, co se dočet v té příručce, že ho odstrčil. A on odplul. A já jsem si to pročítal s neuvěřením, proč nám to dávno neřekli, se tady všichni bojíme žraloků. Přitom stačí říct, uhni, co děláš tady. A oni to ty odborníci vysvětlujou, tak jsem vám to chtěl říct, že to je opravdu velmi správný. On je to vlastně spíš takový pokyn v té vodě, jo, protože není dobrý se ho úplně dotknout, může být lechtivý a ožene se, ale dát mu najevo tady ne, protože on prý to pochopí, že nejste k žrádlu, když mu řeknete takhle rukou. A pak je důležitá věc, na to myslete taky, zachovat tu svislou polohu v té vodě. Bejt narovno, neplavat, protože pokud plavete, tak jste prý pro něj plovoucí klobása. Tak na to myslete, jo?